Najstarší slovenský seniorský kolektív si svoju súťažnú premiéru choreografii odbil už pred 21 rokmi. Pred tento rok si ich dvorný choreograf Petr Horáček vybral remake skladby z roku 1934 Kríze sen, kríze tam speváčky Rudy Hermanovej v úprave Ondřeja Havelku a jeho Melody Makers. Aký je výsledok? Optimistická retrochoreografia o tom, že z každej krízy existuje východisko a nič sa nemá brať príliš vážne. Príjemné sledovanie, prvý tajka senior Bratislava, Liek na krízu. Je jasno už i dětem, že kríze vládne světem, nemůžeme si klidně povědět. Však dávám dobrou radu, na kterou důraz kladu, je hlavní na svět černě hledět. Kríze sem, kríze tam, já si z ní nic nevydám, všechno se nakonec napraví. Ať je to, já mám nestraplného, Prvý TK senior